21 obchodních videí, který můžou absolutně změnit vaše podnikání. Je úplně jedno, jestli začínáte s podnikáním nebo už podnikáte, anebo už jste podnikatelský matador. Věřím, že nové věci se potřebujeme jako podnikatelé učit v jakýmkoliv věku. Natočil jsem pro vás video e-book, který čítá 21 obchodních videí, obchodních videí, které jsou postavený na základě mých 30letých zkušeností v podnikání a 12letých zkušeností v podnikání v síťovém marketingu. Najdete tam, jak vybírat lidi do spolupráce, jak postavit úspěšný a funkční systém v celém podnikání, protože podnikání systém je. Jakým způsobem odbourat mě limitující přesvědčení, které každého podnikatele můžou brzdit. Jakým způsobem oslovit zákazníka, získat ideálního zákazníka a vlastně celkově nastavit systémy v podnikání. Mně samotní tyhle ty informace za poslední dva roky změnily podnikání a změnily ho neskutečným způsobem.